Ahoj, hlásí se zpravodajství ze snowboardu. Má to takovou velkou výhodu, že si teďkom sedím a ten telefon mám zapřený o ten snowboard, na svoji nohu, za chvilku vám to ukážu. A učím se na snowboardu a mám pár skvělých poznatků. Musím vás s nima seznámit. Jeden z něj je jízda na pomě. Protože víte, co to je poma? Poma je tohle. Víte to? Už nám nepůjde za mnou. Tohle. A s lyžema je to také docela jednoduché. Hodíte si to kolečko pod ten zadek a jedete rovně. Že jo? No a na tom snowboardu musíte bokem. Teď musíte to nějak jako hodit a jet bokem. A samozřejmě já zvykla z těch lyží, protože se teprve učím, tak jsem to furt nějak jako chtěla urvat tím způsobem, jako jezdím na těch lyžích a pořád jsem padala, strašně jsem se trápila. A pak mi někdo říká, ty Kaši, nedrž to těma dvěma rukama, protože to tě pořád točí, tu jednu si má uvolní a uvolni se, pokrč si nohy, dýchej. A tak vlastně jsem to začala zkoušet, že jsem se úplně uvolnila, vlastně pustila jsem tu ruku, začala jsem na té pomě jet jako na snowboardu a ne jako na lyžích, že jo, jako dá to asi rozum, ale je to ten zvyk, je ten starý zvyk, jak na tom léta jezdíte nějakým způsobem, tak potom, i když už se změní ta celá situace, změní se to celý paradigma, tak my pořád nasedáme na tu pomu, jak na těch lyžích a pak nás to stojí takového úsilí, to fakt byl boj o život, já jsem furt padala, křečovitě jsem se držela, říkala jsem si furt, to dám, jo, Kašo, to dáš. A připomnělo mi to některé ty situace z života, kdy my vlastně taky se křečovitě držíme toho, jak to známe, jak to máme. Stojí nás něco ohromného úsilí, než zjistíme, že to vlastně můžeme úplně pustit, že se můžeme úplně uvolnit, že to nemusíme vymyslet hned, že to nemusíme spravit hned, že nemusíme odpovědět hned, že to nemusí být na jedničku s hvězdičkou, že to může být nedokonalé, že to může být úplně trapné, že se můžeme uvolnit, protože jak se nám mění to paradigma, tak nezačínají být důležité ty výkony a ty informace, ale ta energie, která jde za lidma. A to uvolnění, protože jenom v tom uvolnění, my tam na té pomě vyjedem, ale jenom v tom uvolnění nám můžou chodit inspirace, nápady. Může k nám přijít něco, co je opravdu naše, jo? Co skrze nás vlastně tady proudí. Všechny dobré nápady přišly v tom momentě uvolnění, protože v ten moment se rozšiřuje kapacita našeho vědomí, vnímání, naší kreativity. A v ten moment můžeme prostě víc. Vidíme toho víc, můžeme toho víc. A nestojí nás to tolik úsilí. Takže tak, já si to užívám, jinak na tom snowboardu moc, je to pro mě úplně také nové, tak vám to ukážu. Nové zážitky, hodně se mi líbí, teďkom si ležím, jo, že jak se to učím, tak se furt válím po té sjezdovce, koukám na nebe, na mraky, učí se i nejstarší, můj Fíla, můj prostřední Kubík, ten se učí na lyžích, tak s tím jsme tak zhruba na podobné úrovni teďkom. Takhle si ležíme, na mě se je vidět ten spach. Tak se tady válíme na tom snowboardu a to je parádička, jak se možná někde uvidíme na svahu. A jelikož teďko mám půjčené náčiní od ségry, tak kdyby se někomu něco válelo doma, tak to rádi adoptujeme. Mějte se krásně. Když něco nejde, tak dýchat a uvolnit se. Čau.